či ze školních lavek. Ty dvoukrát jsme si dokázali, jak jsou dlouhá střeva býložravců. Krádič třeba dlouhá ode zdi ke zdi. Šelmy známe pozemské a vodní, což je hroch. Pes je taky šelma, ale už to na ní není poznat. Zajíc má velké uši, aby slyšel, když kolem mysli. Když chceme pokáz zvířata v lese, to jakože tady poslední. Zase je užité, protože žere všechny. Zvířata dělíme na škodlivá a škodlivé jsou ta, která se nedají. Ryba neříkej, protože pod vodou by stejně nebylo slyšet. Mouchy mají mozaikovité vidění. To, co my vidíme jednou, vidí mouchy mockrát. Žížalu můžeme přetrhnout na dvě půlky a každá půlka si odejde zvlášť. Ten výš je obou půl. Znamená, že se může rozhodnout, jestli chce být spíš nebo spíš holutka. Myš polní škodí na poli a myš domácí všude kam leze. Krtek špatně vidí, takže někdy udělá hromádku tam, kde to nechceme. Hadinový kousák, takže si žilo zvíře v celku a pak dlouho leží, než si to mít třeba. Užitečné ptáky poznáme podle toho, jestli se jejich věci dají jíst nebo ne. Savci má mláda a šlapci rodí vejce, která se schovávají v kse. Je pradědečí kot psa. Kotce se říká, že má 9 život, ale v skutečnosti má jen jeden, i když vydrží hodně. Jelený pavy slouží, když jelen vidí, a jelen větší, tak přesně. V přírodě je vždycky líp utarvený, než samička, u lidí matka. Štros hlavu do písma a to tak vždycky najde. Rybíka se zdá, protože ryba žije ve vodě a nemusí katyrovat té spodiny ze zdi. Ryba nemá zuby, jste jich páku se takové, co by to. Když chytí pavou mouchu, vyblinká na ní šťávy, aby se musel dobře rozložovat. Žížela je vlastně taková člubička. Z jedné strany to jde do ní a z druhé ven. Hlodavci jsou škodliví, protože kromě hlodání nedělají vůbec nic užitečného. Ježíš se vyzná podle na pádů. Krtek je skoro slepý, protože z něj stejně nic vidět. Kuka je nezodpovědný, který nechává svá na krku. Většina dravců si kozy sama, až na soba, který čeká, kdy jde.